No. Tak podívej se, Boženko. Tohle to je on. Tenhle? Jo. A co je to za dřevo? No, to je za dřevo asi dub. Hmm. No, já myslím, že by se nám hodil do obýváku, ne? No, co já myslíš, nevím, já jsem si představovala spíš kulatej, víš? Jo. No a hlavně s kouřovým sklem. Aha. Víš, jak to dřevo trpí, když rozleješ rum. Boženko, to když se rozleje rum, to trpím i já. No, ale hele, já můžu pít z lahve, o to by nešlo. Dobrý den, pane vedoucí. Sejte si, prosím. My máme zájem tady o tenhle ten stoleček. No, ten, tak to máte štěstí. To je poslední kousek. No vidíš, Božka. Yeah. Už se nevyrábí. No, jsem tak. No, nábytkáři se snaží, to víte. Inovujou, čerti, inovujou. Inovujou, no. Ale jak jinak, vývoj je vývoj. Ano, já. Ano. No, tak promiňte, ten stoleček si odvezete sami, no, anebo mám zařídit odvoz? Ne, moment, my ještě nejsme tak úplně rozhodnutí. Ještě manželka musí být poradit. Nebudu rušit, prosím. Pojď sem, Rudla, pojď sem, Rudla. Nezdá se ti moc tmavej? No, já bych řekl, Božka, že není ani moc tmavý, ani moc světlý, já bych řekl, že akorát. No jo, no, ale není to vysloveně konferenční stolek, že jo? No tak. Budeme u nás pořádat nějaký konference, ano. Boženko. Hlavně podívej, že se na něj vejde mísa s chlebíčkama, ne tři jednohubky, jako na ten náš starý blbej mrňavej. Rudinku, ten je po mý mamince. Promiň. No. Ten dáme do předsíně a na ten dáme ten krásný fikus. No jo, mně se zdá, jak jsi vysoký, víš? Tak já mu uříznu nohy, když bude no vysoký. No jo, ale co, když bude potom nízkej zase, víš? Boženko, kdyby byl nízký, no. Tak by se ti nezdál vysoký. Ale dědi, prosím tebe, vzpomeň si, jak jsme byli předloni na horách. To pořád, to je vejška. A přitom to byly nízký Tatry. Podívej se, Boženko, já jsem zlítal půl Prahy. Já jsem přesvědčený, že lepší stoleček neseženem. Ale když se ti nelíbí, no ale tak... Ale já neříkám, že se mi nelíbí. Ludinku, já akorát nejsem tak hr jako ty. Rozumíš, ono 450 korun je 450 korun. A to já vím, no tak ne, no. Ale prosím, jen si oko, prosím tebe, kdy ty ho víc užiješ. Já si někdy sednu ke stolku ve obýváku, já. No jo, tak dobře, tak jo, jo? No jo. Boženko, pane vedoucí. Pane vedoucí. No už vidím. Pane vedoucí, no, prosím vás. Jsem mám plně k dispozici, prosím. Tak, pane vedoucí, my ho berem. Koho? No, koho? Tenhle ten stoleček, tady je 450 korun. Tak počkejte, moment. Máte-li na mysli tento stolek? No tenhle ten, ho. 32 SK Aida. No. Tak to je z Brusu nový typ. Vývojový, za 600. No počkejte, ale před chvíli ještě jsme přišli, tak... Rudlo, zaplať. A fufrem. Slyšel jsi, co pán povídal? Vývoj je vývoj.